U pravidelné rubriky Indie desítky se každý měsíc setkáváme nad 10 nejzajímavějšími nezávislými hrami. Já tady vítám odborníka na nezávislé hry Tomáše Kréču. Ahoj Tomáši. Ahoj. Tak co jsi na nás připravil pro tento měsíc? Začneme prehistoricky, podíváme se do jeskyní spolu s naším jeskyním mužem. Co k takovému jeskynímu muže patří? Velký kej, jimž buší do o něco menších dinosaurů a věčný hlad. Takže v téhle plošinovce, která mi připomněla staříčkého prehistorika, nejde skutečně o nic jiného, než o procházení dlouhých obrazovek, boj, velice primitivní boj s různými druhy dinosaurů, no a sběr jídla, které se nachází na stromech nebo keřících, takhle okolo cesty. A nebudou tam nějaký na konci nějaký obrovský bosové, nějaký tyrannosaurové, rexové? Bosové tam jsou, ale zase tak nic zázračného to zase není. Škoda. Murder in a Wheel. Vražda na kole, nebo jak to mám chápat? No, ten titulek mi poněkud připomněl nedávno proběhnuvší Bčkovou soutěž. Ta hra skutečně takhle trochu působí, i když se jí neúčastnila. Takže je to předpokládám adventura. Je to adventura, byla vytvořena v tradičním nástroji, v AGS. Celý ten děj se odehrává v takovém starém sídle, kde hlavní hrdina vyšetřuje vraždu křečka majitele. Takže proto Wheel. Je zřejmé, že to není příliš vážně seberoucí titul. Ten humor vyplývá tady povětšinou z dialogů a jinak jde o klasickou sbírku hádanek v inventáři, dialogových jednoduchých puzzlů a jsem tam taky pixel huntingu, který mě na tom otravoval asi nejvíc. Vidíme, že to je SCUMM systém. Přirovnal bys to k nějaké starší hře třeba od Sierry nebo od LucasArts? Je to skutečně jako ty klasiky od LucasArts. Tady už se řítíme na motorce na nějakém závodním okruhu, co to je za hru? Motor Race Challenge, to vypadá velice profesionálně. Ti, kdo se v motorkách trochu vyznají, tak možná už odhalili, že se jedná o Masarykův okruh v Brně, který jsme si vybrali schválně, protože jsme patrioti. Takže tam není jenom Masarykův okruh, je tam ne, tam ne, víc. Ne. Těch okruhů je tam víc, je tam celé mistrovství v MotoGP a zajezdíme si tedy s těmi nejvýkonnějšími motocykly, s kterými se soutěží ve světě. Ty tratě jsou vymodelovány v celku reálně, horší už je to možná s nějakou fyzikou jízdy, s umělou inteligencí nepřátel. Tyhle, jsou tam tyhle nepřátelé, vlastnosti, tady totiž žádné nevidíme. Tyhle vlastnosti odpovídají spíš freewareové produkci, zatímco třeba grafické zpracování je myslím velice vydařené a velkým kladem téhle hry je právě ta licence na to, že je tam to mistrovství světa. Tohle mi na první pohled trošku připomnělo Simpsony, nevím, jestli to je jenom tou žlutou hlavou, Chivalry is not dead, to je asi předpokládám další adventura. Skutečně tenhle měsíc je zase trochu adventurní a Chivalry is not dead je hra, kterou bych normálně do videa ani nedával, protože se celá odehrává v poměrně statických obrazovkách, takže toho moc zajímavého neuvidíte. Jenže ji dělala moje oblíbenkyně Deirdre Kiai, zaměstnankyně Telltale Games, takže ta se podílí třeba i na Samu a Maxovi. A na svědomí má předchozí tituly jako Kubert Bad Bone nebo The Game That Takes Place on a Cruise Ship. A tohle je roztomilý příběh, taková pohádka demitizovaná. Máme tady hlavního hrdinu. Proč má ten hlavní hrdina na hlavě pro boha ten pytel? No to se dozvíme v průběhu a prozrazovat to by nebylo, myslím, vhodné. A tak aspoň naznač. Nicméně, myslím, že každý, kdo už někdy četl alespoň jednu pohádku, tak se u téhle hry velice dobře pobaví. Tohle trošku připomíná SimCity, ale ten Twister, tam to tornádo, to asi nebude moc ostavění. Tak SimCity to skutečně připomíná, kdo SimCity hrál, tak si určitě pamatuje, že jsme se tam mohli poslat do města třeba Godzilla nebo i to tornádo. Twister je experimentální projekt, ještě není úplně dokončený, takže ta hra třeba v současnosti nemá žádné zvukové efekty. A nicméně mě to docela pobavilo, ovládáte pomocí myši právě to tornádo, pohybujete se po městě jednoduchým klikáním a snažíte se způsobit co největší škody. Není to ovšem jenom taková čirá radost destrukce, co vás vede vpřed. Musíte se snažit nahrabat i co nejvíce bodů. A to probíhá tak, že se musíte zaměřit na konkrétní cíle. A hra vždycky po chvíli, po pár vteřinách vyhlásí. Tak a teďka ničte stavby. Teďka ničte lidi. A tak podobně. No a zaničení toho konkrétního objektu potom hráč získává samozřejmě větší počet bodů.
Jellocar, to vypadá trošku jako Elastomania, je to stejný typ hry, že bys tam jako jezdil s tím autíčkem a vypadá to, že to je na nějakým čtverečkovaným papíru, to vypadá zajímavě. Tak skoro si to charakterizoval místo mě. Je to skutečně tak, poněkud zvláštní projekt, trochu mě tím Valabre překvapil, to je autor hry Stunt Playground, což byly poměrně realistické závody, 3D závody, které se inspirovaly Stunts. No a tohle je zase čirá inspirace Elastomány, oproti ní tady máme navíc takovou zajímavou možnost to autíčko zvětšit, což nám pomůže překonat některé překážky typu větší díry. No a ten fyzikální model způsobuje, že autíčko i všechny ostatní objekty ve hře jsou neuvěřitelně živé, takže ta obtížnost je skutečně vysoká. A co ten čtverečkovaný papír? Má tam nějaký smysl, nebo to je jenom kvůli stylizaci? Čistě grafická stylizace, alespoň tak ale vypadá to moc pěkně. Odhadl. Hurá do Japonska. Hra, která by potěšila Petra Poláčka, protože by se mohl pocvičit v luštění těch znaků. A dále pak potěší ty, kdo si pamatují Bombermana nebo Dina Blastera. Protože když se proklikáte přes několik absolutně nepochopitelných menů, tak se vám dostane zábavy, která je s Bombermanem naprosto srovnatelná. Takže typická japonská hra. Typická japonská hra. Tahle hra obsahuje asi 20 úrovní v takhle zhora viděných prostředích, kde jsou různí vtipní nepřátelé. Na velké obrazovce to asi nebude jasně patrné, ale ten pixel art je opravdu vydařený. No a proti ním máme jako jedinou zbraň, co připomíná tu Dynam Blasterovskou bombu. Není to přímo bomba, protože nemusíme utíkat před jejím ohněm. No ale v každé úrovni takhle zabijíme postupně ty nepřátelé, sbíráme bonusy a propracováváme se dál a dál. Konečivá. Tohle vypadá trošku jako Knit Stories, ale předpokládám, že to nebude jen tak jako takový klon. Tou grafickou podobou mě to zpočátku zaujalo, také jsem si říkal, jestli to nebude nějaká hezká plošinovka ve stylu Knita, ale Final Vision je trochu komplexnější titul. Jde o zbokoviděné RPG, kde s hlavním hrdinou proskakujeme rozsáhlé obrazovky, komunikujeme s různými vesničany, s různými NPC a hlavně bojujeme ve velice jednoduchém systému. Máme k dispozici dvě akce. Já jsem si teď momentálně nastavil obě na útok, protože mám k dispozici jenom široký meč, ale postupem času tam dojde samozřejmě i na kouzla a nějaké ty speciální schopnosti. A hra se odehrá čistě jenom v tomhle tom pohledu ze strany, nepřepíná se nijak do nějakého... Ne, dočka, jediné, co tam je navíc, tak jsou samozřejmě inventářové obrazovky a obrazovky s vývojem postavy. Rorschach? Co to sakra je? A i přesto, že to má poněkud nevyslovitelný název, tak bych tak kvalifikoval jako nejlepší hru dnešní indie desítky. Dokonale stylová černobílá adventura tam nadchla na první pohled, když jsem se zadíval na ty krásné kreslené obrazovky. Hlavní hrdina je vyšetřovatel, který přichází do takového ústavu pro duševně a jinak choré a vyšetřuje tam takový jeden zapeklitý případ, což probíhá formou především dialogů a ty jsou zpracovány velice hezky. Každé promluvě dané postavy jsou klíčová slova zvýrazněna obrázkem, tak jako to bývá v některých časopisech a ty jednotlivé obrázky si potom hráč ukládá jakoby do inventáře a když přejde k jiné postavě, tak se na ně může zeptat. A takhle postupně těmi dialogy prochází a postupuje dál a dál v poznání toho příběhu. A tohle znám, to je tenis. A neříkej mi, že to je něco jiného. Tak samozřejmě, je to tenis. Je to tenis japonský, takže je to možná trochu něco jiného než tenis, ale ten základ je stejný. Japonští tvůrci Super Mogura Tennis k tomu ještě přidali spoustu takových arkádových bonusů, typu jako, že zmrazíme soupeře velice podařenou smečí, takže ten se nebude moci nějakou chvilku hýbat a tak podobně. No nicméně k ovládání tady slouží 3 tlačítka pro různé druhy úderů a je to arkáda jako vyšitá, která se snad nemůže nelíbit. Aspoň mě se líbila. Nepřekvapí nás tam nějaké japonské znaky? Tak japonské znaky tam jsou, ale potom, co si zahrajete ten Relight, který jsme tady měli předtím, tak už s tenisem nebudete mít nejmenší problémy. Tak jo, to by bylo o nezávislých hrách po tento měsíc. Tomáši, díky. Díky a za měsíc nashledanou.